Čus, podle obrázku jste asi poznali, že jsem na Klínovci. Stojím tady na trailu Baron a říkal jsem si, že bych ho dal komplet celý dolů na grevlu. Baron Trail je černý a už loni jsme tady vlastně blbli na té části, kde jsou ty velké lavice. Ale dneska jsem si říkal, že bych to zkusil komplet až dolů, celý na grevlu. A jdeme na to. Baron. Tak jo, první skočky máme za sebou. Já jenom doufám, že mi vydržej pneumatiky, respektive abych neměl nikde defekt. Mám tam sice bez duše, nafuk jsem to na 3 bary, ale úplně tenhle trail není dělaný na greblový kolo. Dost to drncá, ale vybral jsem si vlastně tohle období hned, tenhle termín, kvůli tomu, že bike park zrovna otevřel a trail ještě není vymletej, teda tolik. Některé části jsou vymletý dost, tak jako aby nebyly, že jo, tak je to černý trail. Ale jde to pěkně, jde to pěkně. A tady už si dám vrchní úchop, tady už to není tak hrozný. Si dokonce přišlápnu a zase pumpovačka. O, tady ruce na brzdy radši. Tak, tady je to pijánko. Tady jenom přejdeme sjezdovku. Trošku se to rozjelo. Jako neříkám nic, odpružený gravel by se hodil, teda dost. Jo, tady je krásná kochačka. Tamhle zádu vidíte plešivec, kde se jezdí hardcore blinduro. Ale my pokračujeme dál do trailu. Nahoře dost foukalo teda, tady mezi těma stromama už je to o dost lepší. Já volím takovou stopu, abych se vyhejbal těm největším šutrům, který jsou tady vlezlí. Celkem, se mi to daří. Klínovecký bikepark asi znáte všichni. Určitě mi napište, kdo se sem letos chystá a jestli se mu tady líbí. Co jsem viděl, tak kluci tady mají připravený nějaký nový traily, takže to bude hodně pěkný. Tady je taková, úplně není tady moc gravel friendly pasáž.
ale držím to, držím to. Jsem doufal, že tady bude nějaká sekce, kde se odpočinu s rukama, ale je to tady ještě horší teda. Úplně si nejsem jistý, jestli to byl dobrý nápad to na tom greblu jet. Ale zatím jedu. No, tady na normálním endurku se to dá lítat nehorázným způsobem. Na tom gravelu se tak rychle nedá. No jo, tady je odpalovák, radši ho objedu. Zábradlíčko, trošku si zašlapem. Tady ta lesní pasáž se mi líbí, je to tady takový přírodní, je tady na co koukat. Tady teče potůček. Lávka. Tady se to krásně klikatí. Myslím, že by se tady měly nějak zbíhat ty traily. Kok. Super. Tak jo. Tady je to moc hezký, ale tady to myslím, že už je kousek společního. Tak a pokračujeme dál, směr na Barona. Tady je ta nová skákací část. Uvidíme, jestli nám půjde lítat duchem. Jo, trošku to jde. Musíme opatrně. Tady trošku fouká močák. To nebudeme pokoušet. Jo. Super. Tady ty lavičky doporučuju. Tady se vyblbnou i úplní začátečníci i kluci, který na tom kole už něco umějí. Tady jo, tady přichází tady ta poslední vrchní část Barona, kde jsou, jo, tady kameny, které radši nebudeme úplně přehánět. Jedeme dál. Čau. No, já se tady radši napojím na Azura, protože tam ta část Barona je hodně kamenitá a není tak zábavná. Tady na tom greblu
ta prostřední část Azura je na tuhle rychlost jak dělaná. Tady se dokonce dá jet sedle a jenom to lehce kopírovat. Tady je to jak někde na centrifuze a jelikož mě se na centrifuze dělá špatně, tak doufám, že to brzo skončí. Tady se to trošku narovnalo. Bylo odpočívadlo, ale nemáme čas odpočívat. Šlapeme dál. Tady jsou roletky. Jo, tady je to moc pěkný, tady je to cikcák, nahoru dolů, nahoru dolů. To je příjemná pasáž. Tak, ale my nejedeme po červený. Zase se napojíme na černou. Hej, kluci byli na sjezdácích. Nevím, no, asi lepší tady na gravelu než na sjezdáku teda. I když to je černý trail. Jasně, tady přijdu nějaký skoky, tady se jako moc nezalítám. Au. Opatrně. Tady tady myslím, že novinka, nebylo to otevřený, ale možná se pletu. Nicméně je to tady pěkně hladký a... Hou! Ježíš, tam byl dropík, další, jejejej! To jsem nechtěl. Sakra, ale dali jsme to. Rock Machine drží. Další lavice. Radši manuálek. A už vidím lanovku, takže už jsme skoro dole. Poslední část. Jo. Super. Nepichnul jsem, takže paráda. O, tady je to nejvíc rozbitý. Au, au, au. Zas jsme dole. Abyste si nemysleli, že mám nějakýho speciálního gravelbajka, tak tohle je normální sériovka, karbonový gravel ride 900. Jediný, co tady je změněný, tak jsou to udělaný bezduše, což není až taková změna. A mám tam teda svoje řidítka. Jinak Barona na gravelbajku fakt nedoporučuju. Bolí to, brní to, drncá to, takže příště radši na endurku.
Yeah.